Dobrý den, přátelé, je 7. srpna 2022. Našel jsem tady takový krásný kikasi při hotelu. Tak bych vám je chtěl ukázat, tak se pojďte podívat se mnou. Teď projdeme recepci. To jsou nádherný kikasi při hotelu. Grubářský pořádný. Vidíte, jaký krásný. Jaký krásný grubásky. Mám ráno tady pracují hodně při bazénu. To bylo připravený. Tak, projdeme si recepci a půjdeme se podívat ven. Co tady roste v ogrudku u nich. Tady chráníte musí, tak to mají trochu lepší. Ale vítr dneska nějaký, no ale horký úplně. Ale máči to pořádně. Tak máme nějaký Hollander, zrovna růžová barva. Pěkná růžová barva, jako má doma. Mají tady nějaký olivní květináči, ale to asi zřejmě nikdo nezalývá, protože vám, že jsou dost mizerný. Olivka chce zalývat opravdu hodně. Dáme dál. Jo, tady máme nějaký chamerovský, ale pěkný grubácký. No taky tady mají kočičky. Ahoj. Ahoj holka. No taky tady mají kočičky. No jo, ty seš fešanda. Nazdar. No ty si chceš rád. Tak vidíte nějaký chamerovs umilis, ale krásný grubásky. Taky pěkný kmeny. Jaký pěkný kmeny. Tady koukám nějaký datlovník při hotelu dostupu. Tady koukám, taky máme nějaký humilisky. Kousek při hotelu. Ale pěkný mají pecky už. Vidíte? Tak jo, půjdeme se jen podívat tadyhle kousíček, protože tamhle koukám, že máme nějakou pěknou Washingtony a datlovec. Ale ten je pořádnej, přátelé. Ten je krásný, ten datlovec. Tak se na ně pojďte podívat. To je grubásek. No tak to je paráda. Jo, koukám za ním tam Washingtony, jestli tam pěkně veselé. Veselé je posazená. Můžu se na ní podívat blíž. Čau. Vidíte, jaká pěkná Washingtony je? Jak tady mají při hotelu ogrudku. No a ten kmen. No tak prosím. Krása. Krása. No uvidíme, jestli na přes rok se zadaří. Tak ta Washington je taky u mě v zahradě bude. Sice v naší nadmořské výšce nevím. Už není trachycharpus, ale prostě bych ji taky chtěl. Protože ty Washington je, to jsou nádherné palmy. Tak jo, půjdeme se někdy podívat dál, kousek, jak to tam je, čau, jak to tam je. Tady ještě máme nějaký agávečky, taky při hotelu sazdeny, vidíte. Máme jenom s pokem. Pěkný. On tady už taky připravujou při bazénu. Můžete podívat, co tady mají pěkně. Při teda se hnedka při sezení bazén.
A je fajn, že tady ty palmy nemusí chránit, no. Jak by řekli v Polsku, pěkně to vyblondá. Pěkně to vyblondá. Tak jo, pojde mnou se dál. Čau. Čau. Koukám tady ráno lidi. Koukám ráno, tady lidi hodně běhají. Asi jsou na sport. Čau. Jde podívat, jak to mají tady při moři. Nádherná. Čau. Čau. No prosím, tady už první nadšenci v moři. Takhle brzo ráno, já ještě ani nejsem po snídani. No tak voda je to plná, teplo je dost, tak co by ne, ale voda nádherná, nádherná. Nádherná vodička. Myslím, že bych tady měsíc vydržel i dva. Tak jo, přátelé, to by bylo jen takhle na kousíček. Jsem tady kousek palem, že tady je nemusí chránit, tak jsou na tom o kousek líp, ale ono by zas nás to tolik nebavilo, kdyby jsme to nemuseli pakovat. Ještě se tady koukněte. Jsem zrovna pod olivkou. Jaký už tady jsou velký olivy. Vidíte? Jaká už je velká olivky tady. Takhle velký mě nedojedou teda doma. Krásný. Tak jo, to by bylo jen takhle nakrátko. Takže zdravím všechny palmiáře. Zdravím všechny palmiářky. Zdravím všechny milovníky exotických rostlin. A zatím ahoj!